Já vám přeji krásný dobrý podvečer. Já vím, že jsem dnešní video začal trošku netradičně, ale já jsem na tohle místo tady do hrabství Cornwall přijel hodně pozdě, nějakých 15 minut jenom před samotným západem slunce. Já jsem ani nedoufal, že budu fotit, protože jsem věděl, že mají být vysoký mraky, střední oblačnost taky, ale já když jsem sem přijel, tak ne, že bych měl nějaký úplně epický světlo, to určitě ne, ale nějaký mezery tam v těch mracích se našly a já si myslím, že mi to docela vytvořilo tady krásnou atmosféru. Já jsem proto se rychle převlíknul, čapnul jsem foťák a seběh jsem sem tady jenom na tuhle cestu. Neměl jsem moc času tady hledat vůbec žádnou kompozici, tak proto jsem dal jenom foťák tady dolů, co nejblíž k těm žlutým květinkám, které se mi tady líbí a jsou právě v kontrastu s těma fialovejma, co se mi tam hrozně taky líbí, nebo líbilo, ono už to světlo odešlo. Já jsem tam měl nádherný odraz v tom moři toho světla a já si myslím, že tomu zase té fotce to dodávalo krásný element. Také, já jsem si trošku nakonec taky hrál s kompozicí, ne teda moc, protože jak vidíte možná za mnou tamhle, je skála a já jsem se ji snažil nějakým způsobem zakomponovat do snímku. Určitě to není zase nějaká úplně nádherná kompozice, ale já jsem prostě udělal takovou klasiku do popředí květinky uprostřed moře a nahoře mám, nebo měl jsem úplně úžasnou oblohu. Jak jste si v mých posledních pár videí všimli, vždycky vám z levé strany přiběhne banner na mýho Patreona. Já už ho provozuju 2 měsíce a za tu dobu jsem tam udělal pár videí na postproces, jmenovitě na světelné masky. Mám tam 3 videa právě na ty světelné masky. Jedno je pro začátečníky, pak jsem udělal takový mírně pokročilý a v tom posledním už jsem používal ve Photoshopu plugin TK7, který mi hodně právě pomáhá dělat ty masky na míru. Už nepoužívá jenom světlo, ale třeba i barvy nebo tóny a pomocí právě tady těch elementů si můžu vytvořit, jak říkám, tady ty masky na míru. Já jsem tady tu fotku, kterou jste před chvílí viděli, právě dal dohromady pomocí tady těch masek, takže pokud vás to zajímá, tak se můžete podívat na můj Patreon a tím i podpořit můj kanál. Tak, já jsem tady v Cornwallu na 2 noci a 1 den. A nevím, co mě tady zítra čeká, chci tady si projít to pobřeží, asi půjdu fotit ráno východ slunce. A jak říkám, trošku to tady probádat, protože jak vidíte okolo mě, je to tady prostě nádherný. Už se dost stmívá, já ztrácím hodně světlo. Asi je teďko už modrá hodinka, která je teda zase nádherná. Tak já uvidím, co mě tady těch příští 36 hodin přinese.
vám přeji krásné dobré ráno, nebo ono už je spíš poledne. Já jsem totiž celý ráno čekal v obytňáku, až se zlepšejí podmínky a pozoroval jsem, co dělá obloha. Já jsem si totiž umanul, že si chci vyfotit tamhle tu skálu, která je v moři, s tím, že nechci mít vůbec vidět horizont. A na to jsem potřeboval trošku mlhavý počasí, na druhou stranu ne zas až tak mlhavý, aby ta skála byla vidět. Já jsem si dokonce vybral tady ten den a půl na schvál, až bude trošku horší počasí a bude proměnlivý, aby se to trošku furt točilo a byla nějaká dramatická obloha, protože já se tady pokouším fotit nějaký dramatický snímky. Na druhou stranu tady ten snímek, o který jsem se tady pokoušel už hodinu, opravdu už jsem tady hodinku a hraju si tady s časem závěrky hlavně a pokouším se vyfotit tu skálu, aby tam nebyl žádnej horizont. Já vám teďko ukážu snímek, kdy ten horizont je úplně krásně vidět. Ten snímek je úplně needitovaný. Teďko vám ukážu další snímek, který je pořád needitovaný, ale ten horizont už je míň vidět. Pokud vás zajímá, jak jsem ten můj finální snímek editoval, tak já ho dám někdy za 14 dní opět na Patreon a můžete se podívat, jak jsem úplně smazal nebo vymazal ten horizont, aby to bylo krásná minimalistická fotka. Tak, já nevím, já mám nádherný tyrkysový moře, opravdu to počasí se dneska mění jak na houpačce, z čehož mám hroznou radost. Z čeho s nemám radost je ten vítr, protože v tom není úplně jednoduchý filmovat. A navíc já jsem tady dost u útesu a bojím se o svoji techniku zase, aby mě nespadla někam dolů do moře. Nic. Já vám teď ukážu tu fotku, kterou jsem vám slíbil, kterou jsem tady vyfotil před chvílí a půjdu zase zpátky do obytňáku, dám oběd a budu tady fotit nějaký další pobřeží dneska odpoledne a hlavně dneska večer. Další den a mně se ten včerejší západ slunce moc nepodařil. Já jsem si ten den určitě užil, bylo to nádherný, prochodil jsem si tady to pobřeží, podíval jsem se na jednu pláž, která je asi 5 km tady odsaď a hrozně se mi to líbilo a našel jsem si cestou tam kompozici na západ slunce. Byla krásná střední oblačnost, tady to místo totiž je na západ slunce, kdy to sluníčko mi právě z pravé strany mělo krásně nasvítit celý to pobřeží a našel jsem si tady do popředí zase nádherný kontrastový květinky s tou světlou skálou a říkal jsem si, že si počkám na nějaký pěkný světlo, jenomže během snad 10
ztratil světlo. Já jsem teda udělal jeden testovací snímek, já si myslím, že kompozičně je docela hezký, ale bohužel je bez světla, který vám teďko ukážu. Jak říkám, je další den, tamhle za mnou je trošku modrá obloha, nebo ona byla, už tam zase se přihnaly mraky, což je hezký, ale bohužel tady to místo je hlavně na západ slunce a já tady na tom pobřeží nemám žádný hezký světlo. Nicméně řekl jsem si, že to jen tak nevzdám. Já jsem si proto vytáhnul dlouhý sklo a snažil jsem se teďko ráno, když tam ještě bylo světlo, už tady zase opět není, protože ty mraky, to sluníčko zakrylo. Tamhle do toho pobřeží, do těch vln jsem se snažil udělat nějaký detail. Já jsem tam měl malinko světla, co si myslím, že bylo dobře, protože ta tyrkysová voda víc vynikla a navíc, jak říkám, bylo tam trošku přímýho světla. Já nevím. Vítr je tady úplně neskutečný, včera, dneska je tady ještě větší a to mi včera spadla tady ta kamera, na kterou filmuju, dokonce dvakrát na zem. Naštěstí to přežila bez úhony. Nic. Já vám teďko ukážu tu fotku, kterou jsem tady před chvíli udělal a pojedu pomalinku domů. Já bych vám tím chtěl poděkovat opět za shlédnutí dnešní epizody. Já bych ještě jednou chtěl hrozně moc poděkovat taky mým Patreonům, který mě podporují na tomhle kanále. A zase někdy. Ahoj!